Tak. No, promítneme se ještě pár obrázků, tedy senu sveta prvního. Musím řekneme pár zajímavostí. Tohle je jeho jméno. Poznáme, co je tohle. Tyhle ty ruce. Sestřičky to znají také z chrámového obdarování, že jo, v podstatě, to gesto. Je posvátné už egyptské gesto. A je přece to Ka. Ka neboli duch. Ne ta lidská duše ve smyslu ty naše osobní vlastnosti, ale spíš to, co nás spojí s tím Bohem. To, co přišlo z Boha. Ten duch Boží. Kdo je tohle Skarabeus? Jak se nazývá ten Bůh? Je to Ra, je to ranní podoba Boha Ra, ale jeho specifické jméno je... Místo Re, tak je to Chep-Re. Chep-Re. A tohle je přímo už Ra. A tady to jméno celé toho senu sveta prvního v egyptštině zní Cheper-Ka-Re. Takže jeho přezdívka je Cheper-Ka-Re, všude tak vlastně nazývá. Tak, tady vidím opět to jméno. On byl tvůrcem faraonského, tady vidíte, kanál faraonu, který propojil tedy Nil, která tady je jezírka, a golfský průplav. Průliv. Něco. A tady. Suezký tedy. Suezký, ne golfský. Tak, to udělal právě proto, aby mohl obrovské množství svých dělníků dovést tedy na místo, kde nejenom měl vojenské třeba výpravy, ale hlavně kde stavěl. Tady vidíme nějaké sochy, senu sveta prvního, klasická stylizovaná socha, kde vypadá jako mladík. Tady je jako Osiris, to je možná i to, co zde máme, to máme vlastně na tomhle obrázku. Tady je ten senu sveta první. Jeho socha. Další. Tady vidíme zase takový krásný kámen, kusy stélu. Horus a bůh Amon. Někde o něm budeme o čem mluvit. Dává tedy zde faraon ve senu světově s pyramidou Dolního Egypta ten Ankh. Když se podíváte na kartuši, tak ona vypadá trošku jinak. Má tam Anubisovo hlavu a nějaký jiný věci. Tak to je zase jiné jméno tedy toho senu světa. Každý z nich má vždy pět jmen z těch faraonů. Tohleto je krásný obelisk z města Heliopolis. Ono postavil ve slunečním městě, aby zdravil slunečního boha. Dneska jsem stojí asi v Káhiře. Cože? Je to obří a vrcholek je pozlacený. No a tady zase vidíme Cheper-Ka-Re. Krásné, že jo? A postavil ještě jeden obelisk. Jo, tady vidíme to jeho druhé jméno na tom. Zase místo Cheper-Ka-Re tady s tím anubisovou hlavou. A tohle to je druhé. To bylo původně, myslím, v tom Iktavej a dneska to stojí v Medinet Al-Fajrum neboli v Krokodilopolis. Teda v tom, co je dneska na moderní město Krokodilopolis. To vypadá trošku obyčejnějš, ale pokud docela pěkný. Tohle to má nejzajímavější příběh. Je to takzvaná Bílá kaple. Je takový malinký chrám. Je to něco úžasného, co nechal tedy Senusret první postavit. A já si původně myslel, že se nám to takhle dochovalo. Ale vůbec se nám to nedochovalo. V Nové říši, a v té Nové říši víme, že přišel i Ramzes, který odstranil ty obklady pyramid a tam všechno pojebali, když to tak řeknu. Tam opravdu ty faraoni byli schopni ukrást památky bývalých faraonů a úplně zničit to egyptské dědictví. Právě v té Nové říši faraon, který se nazývá, pravděpodobně to byl Amenhet třetí, nepleť s Amenemhetem. Amenhet je jiné jméno než Amenemhet. Tak vlastně se jmenoval skoro stejně jako lidé z této generace, ale stejně měl takovou drzost, že přišel a celou tuhle kapli nechal rozebrat a použil ji na stavbu svých různých budov a chrámů. Ale když archeologové ve 20. století na to přišli a objevili kameny se jménem Cheper-Ka-Re, tak věděli, že mu to nepatřilo. A oni se dali do odvážného úkolu, za kterého je teda obdivuju. Že to vyndali, všechno poznali a našli. A
na oblasti muzea, tady v venkovní expozici, postavili celou tu kapli znovu, aby stála. A všechny kousky našli, nic nemuseli dodělat. To se bylo jako zázračný. Takže to je něco, co opravdu archeologům se teda povedlo, podle mě, těm vědcům a všechno. Takže krásná kaplička. Tak. Tady toto je Bůh Min. Byl velice oblíbený. Tak, tohle oltář uvnitř. A různý věci na stěnách, opět. Heperkáre. Tak. A tohle je Senusvetová pyramida. Takhle dopadly všechny ty pyramidy. Moc obrázku, tady nějaký kus kamene. Já jsem už pak moc obrázku nestavil, protože jsem si říkal, že to všechno vypadá stejně, tak nějak. Tohle jsme našli uvnitř té pyramidy, nebo spíš různě všude ve okolí. Jsme sochy a tady vidíme půdorys. 10 satelitních pyramid. Senusret první jako Osiris, restanovka. Tak. A jménem hrata druhého tady ani nemám. Má taky podobno takovouhle složenou kapli a zase rozpadnou pyramidu, takže nic. Doufám, že máte, no asi v tom máte ještě větší zmatek než minule, se obávám. A ještě to je teda tam. Ten Amenemhet druhý. No. Amenemhet druhý má pyramidu v Dášuru. To si to můžete napsat. Je to taky rozvalina. A to je teda ta vpravo dole, jo? Jo, to jsem vlastně úplně říkal, je to úplně ta vpravo dole. A u něj teda ta zajímavost je, že... Čekejte, kde to máme... Jo, to jsem tam nenapsal. Ta jeho pyramida Amenemheta druhého je známá právě tím, že tam byl nalezen takzvaný dášurský poklad. Archeologové se vůbec nezajímalo o tuhle ty rozvaliny. Řekli si, hele, to už je všechno vykradený. A pak teprve se povedlo jednomu archeologovi objevit zlaté předměty. A v tom okamžiku začali všichni pátrat v tuhle těch rozvalinách, co původně byly jenom nějaký kopce, a zjistili, hele, to jsou fakt cenný pyramidy. A uvnitř může být něco cenné. Tak až nám tady zbyly ty nejisté pyramidy v tom sloupečku, tak to byly ty Amenemhet čtvrtý a Sobeknefru. No, to byly ty, jak nevíme, jestli jim potřeli a jestli to neměli prohozený, ale plus minus takhle. Tak. A ještě pohřben s dcerou. Pohřben s dcerou Neferptah. Já myslím, že to byl Amenemhet třetí. Protože on nazýval své dcery vždycky krásnýma. Sobeknefru, neboli Sobek je krásný, a Neferptah, ptah je krásný. Jednoduché. Ono to nefer neznamená jenom krásný, o nefertem, pamatujeme si buď krásy. Ale ono to krásno u nich mělo i ten duchovní význam. Protože nefer je krásné, nebo úžasné. Ale nečer, vlastně jenom s jednou změnou písmena, znamená Bůh. Nečerů jsou bohové. Takže nefer, nečer jsou krásní bohové. Neboli ti krásní, ti úžasní, ti nejenom krásní, ale ušlechtilí v podstatě. Ano? Ten pohřeben s dcerou teda si říkal, že jako... Amenemhet třetí. Neferta. To byla velice nezvyklá věc, oni totiž tam jsou dva sarkofágy. To byla ta komora, do které se ten archeolog vloupal přes střechu. Byly tam dva horní kameny, nalil tam díky tomu bahno, všude tam proniklo, což byla ta past, taky kromě jiného. A on, když tam přišel, tak si myslel, že začal mít halucinace, protože zjistil, že jsou tam dva sarkofágy a to se nikdy nikde nestalo. Dva sarkofágy v jedné místnosti. Nevídané. A bylo to právě tím, že tam byla pohřbená jeho dcera Neferptah. A vedle byl falešný, prázdný sarkofág, který jeho samotného. A to vidíme, je to podobně jako ta dášurská pyramida, jo, v podstatě, že jako by tam byl, měl tam sarkofág, ale ve skutečnosti tam byl i sarkofág buď to jeho ženy v jedné pyramidě, anebo jeho dcery v druhé pyramidě, pro který to nakonec tady bylo udělané ve skutečnosti. Nechtěli tam nechat samotný v podstatě, dá se říct. Tak tam byl aspoň svůj sarkofág. No. Vše tady máme úžasnou vesničku, já to musím projet. Aby se neřeklo. Ten Senusret první, ten je kde? Senusret, jeho pyramida myslíte?
Nebo kde leží? V Ellištu. V Ellištu. Aha. Senu se v první Ellišt, jo? Podíváme jindy. Jsme ještě s tím jedno úžasné městečko s bohyní, s hadí bohyní plodnosti. Ale nestihneme.